je mi opět ctí být s vámi. Je tady čistý vzduch. Nejsou tu žádní politici, političtí komedianti, šaškové, slouhové cizáků a podobní. Takže se tady dá dýchat. Něco vám přečtu. Co bych tam dělal mezi tou bandou? To bych musel být jak ten král, co čistil ten Augiašův chlév. Tak něco vám přečtu. Slibuji věrnost České republice. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu, zákony a uvádět je v život. Slibuji na svou čest, že budu zastávat svůj úřad svědomitě a nezneužiji svého postavení. Cože to je? Je to slib ministra. Tak, a co tento slib ministra v praxi znamená? Ani ten papír, na kterém je popsaný. Protože kdyby byl vymahatelný, nedej Bůh stíhatelný, tak současná vláda už by byla dávno ve vazbě. Nikde tu nevidím něco o věrnosti a službě Evropské unii. Nikde tu nevidím nic o věrnosti a službě NATO. A už vůbec ne o podpoře ukrajinského režimu. A jaký je to režim? Představte si, že by v Berlíně postavili sochu Hitlera a Himmlerovi udělili nejvyšší státní vyznamenání Spolkové republiky Německo. No ale my to též vidíme na Ukrajině. Co byl Bandera? Stejný lotr jako Hitler. Co byl Suchevič? Stejný lotr jako Himmler. Oslavují tam zločince, kteří vraždili Poláky, vraždili Rusy a realizovali holokaust na Židech. A toto je režim, který my podporujeme, my, kteří se opíráme o tradice Tomáše Garrigua Masaryka. To je neskutečné. Je to svinstvo. No, já toho mám zvládnout poměrně hodně, protože bych tady měl vlastně řešit otázky rezortu obrany, rezortu vnitra, částečně rezortu zahraničních věcí, takže asi nebudu tak do široka se moc tady projevit se svými názory. Každopádně ne, tak kolegové taky potřebují čas a vy to taky nemůžete zmrznout jak rampouchy. Je zima. Takže když se podíváme na náš rezort obrany, co bychom tam měli změnit? Ano, v podstatě ano. Jsme u toho Augiašova chléva, toho hnoje je tam plno. No, co dodat. Takže za prvé vedení, když se podíváme na rezort obrany, je to podobné jako v jiných rezortech u posledních vlád, včetně této, není co dodat. Sami odborníci, máme tady ministrini, která vlastně nemá snad odbornost žádnou. U její předchůdci to bylo něco podobného. Máme náčelníky generálního štábu, kteří místo, aby někde šturmovali na cvičišti, tak šturmují zadky nadřízených, případně panstva z NATO. A tak to jde ta pyramida od zhora dolů. Každopádně,
Resort obrany si požaduje nějaké 2% z našeho HDP. To jsou obrovské peníze. A když se podíváme, jak je vynakládají, tak můžeme jenom žasnout. Představte si, že tady v Praze je vojenský útvar, který má přes 200 vojáků. A kolik si myslíte, že mají zbraní? 2 pistole. Ostatní zbraně mají asi 150 kilometrů daleko na vojenské základně. Takže takto jsou připraveni bojovat a chránit svoje spoluobčany. Kdyby tam vtrhla banda teroristů, ať už odkudkoliv, tak je tam vybere jak vrabce a pošle je nahaté po klusem až na Václavák. Počíná jejich velitelem. A na toto potřebuje paní Černochová 2% našeho HDP v době, kdy je krize. Kdysi se Černochům vozily rezavé muškety, Černochové se vozí z Německa rezavé tanky. To je vidět, kam jsme to za 30 let dotáhli. Takže první, co je třeba změnit na ministerstvo obrany, teda přesně řečeno rezortu obrany, protože se dělí na ministerstvo a ten uniformovaný generální štáb, tak je třeba účinným a efektivním způsobem využívat peníze, nikoliv je rozhazovat za nákupy podporující cizí zbrojaře, za vyvážení našich peněz kam si na Ukrajinu, za vyvážení našich zbraní kam si na Ukrajinu, bez jakéhokoliv pozitivního efektu. Připomeňme si dvě důležité listiny. Je to listina základních lidských práv a svobod. Co říká v prvním bodě? Právo na život. Co říká první odstavec smlouvy na to? Boj za mír, bez násilí. Co vidíme v praxi? Právo na život na Ukrajině. Hromady mrtvol. Mrzáci. Sirotci. A kdo za to může? Politici NATO a Evropské unie, včetně naši. Místo, aby prosazovali mír, tak podporují válku a vraždění. Takže my máme krásné listiny, které můžeme použít tak maximálně na záchodě. Je to ostuda, je to hanba. A tyto lidé nám vládnou. Podporují zločin a zabíjení lidí mezi sebou. A my na to navíc platíme svou životní úrovní. A to, že tady máme, jak už popisovali kolegové, drahé energie a tak dále, to je všechno jenom lichvářský podvod a zlodějina. Zlodějina s energiemi, zlodějina s klimatismem, ze vším všudy. Můžeme si připomenout naše klimatisty, jak se nám tady strašně oteplilo. A dodnes nikdo nevysvětlil, jak je možné, že v době vikingů v Grónsku pěstovali pšenici. Patrně ty vikingové měli příliš silnou uhlíkovou stopu, se jim tam asi oteplovalo. Takže opět jenom zlodějina a způsob terorizovat lidi pomocí byrokracie, pomocí lží a pomocí soudů. Co se týče těch nadnárodních korporací a těch vládců světa, mohu vám nabídnout pouze to, abyste se podívali na to, co jsem natočil ve 3 dílech na SVTV Info. Tam jsem strávil zhruba 3 hodiny natáčením a rozebral jsem to skutečně od těch nejvyšších lichvářů ve Spojených státech. SVTV Info. Další, proč nemůžu také ukrást všechny čas?
Podívejte se na můj pořad Casus Belli na Slovensku. Je to Slobodný vysílač Myjava, pořad Casus Belli. Tam vystupuju 6 let. V posledním pořadě kolega Tomáš Janco úžasným způsobem rozebral, co se na nás chystá. Opět je to klimatická lumpárna, vyhodnocování lidí podle toho, jak se vlastně chovají, a od toho následující teror ze strany soukromých firem a bank. A jsme zase zpátky u těch 4 rodin, které ovládají svět z těch bank ve Spojených státech. Ale říkám, SVTV Info, nemůžu tady řečit celý den. Ještě jsem neskončil, jsem zatím jenom na obraně. Takže já tady některé věci jemu trošku zrychleně, omlouvám se, ale Česká republika nemá definovány své národní zájmy. To jsme skutečně exoti. Jsme nejzaostalejší z hlediska referenda k nejdůležitějším otázkám. Opět evropská exotika. Je nutné neprodleně zahájit odbornou diskuzi na toto téma. Ovšem jak, jestliže jste ten, kdo říká pravdu a má jiný než nařízený názor, tak riskuje pomalu život, a když ne aspoň koncentrák. Přitom základem demokracie, údajně jsme demokratický a právní stát, základem demokracie je diskuze a kritika. Jenomže z ničeho nemají naši politici větší hrůzu. Viděli jste někdy v posledních letech smysluplnou diskuzi a kritiku v České televizi nebo na Seznamu? Okamžitě vyvolat mírová jednání pro ukončení války na Ukrajině. Vycházet, jak jsem již řekl, z listiny základních lidských práv a svobod a prvního článku nebo odstavce smlouvy NATO. Prosazovat ukončení války na Ukrajině, která nás ekonomicky devastuje, ale především vojensky ohrožuje naší zemi. Podívejme se na našeho nového náčelníka generálního štábu. Dostal se do pozice přesto, že nesplňoval 3 ze základních podmínek, aby tuto pozici mohl obsadit. Jeden žasne, k čemu tady máme nějaké podmínky, zákony, na co? Ty platí jenom pro ty dole. Je to politický nominant na to. To znamená, že někdo rozhodl, že pan Řehka, který nás chce táhnout do války, se stane náčelníkem generálního štábu, přestože nesplňoval ani 3 ze základních podmínek. Ano, chceme mír, jenomže my ho chtít můžeme, ale jiný nás táhnout do války. A tady je nejhorší problém v tom, že nám tady chce dělat někdo nějaké mobilizace. To může posloužit akorát jako obveselení. Jak chtějí mobilizovat? Koho? Někteří záložáci mají ještě povolávací rozkazy do Košic. Nemáme pro zálože, pro povolávané vojáky vůbec nic, počínaje ponožkami a šusy. Nemáme uniformy, nemáme nic. Smějeme se Rusku, že jim tam rozkradli uniformy. Na co udělali u nás? Zlikvidovali a rozkradli celou branou přípravu obyvatel, počínaje školstvím, kde se aspoň ty děti učili, jak se má použít obvaz a upevnit zlomená noha. Zlikvidovali úplně všechno a teď nás chtějí tahat do války. A v tom jim pomáhají samozřejmě cizáci, kteří jim posluhují, zase se odvolám na ty 2 internetové stanice, a pomáhají jim samozřejmě domácí poskoci, což není jenom naše vláda a naši poslanci, kteří mají podobný slib jako ministři, taky ho výborně dodržují. Ale jsou to hlavně neziskové organizace. V těch mizne přes 50 miliard. Národní ekonomická rada vlády, což není nic jiného než banda lichvářských slouhů, tak ta doporučuje, že třeba škrtí důchody. Prý je národní. Co je na této bandě národní?
posluhují cizákům a další jich nápad rozprodat to poslední, co nám zbylo ze strategického průmyslu. Například ČEZ. Dneska se vláda vymlouvá, že díky minoritním akcionářům ČEZu a jejich šeftům nemůže snížit cenu elektřiny. A teď by to chtěli prodat všechno. Prý národní ekonomická vláda, podívejme se, kdo tam je. Samý svouhové cizáků. Takže zakázat činnost zahraničních neziskových organizací, nejznámější jsou kdo? Open Society Fund a Člověk tísně. Přes 50 miliard. Za Babiše dostávali 35, za Fialy už dostávají přes 50, za to, že nic nedělají a škodí. Se mluví o jakýchsi nepřizpůsobivých menšinách, ale já bych řekl, že největší paraziti v této zemi jsou neziskovky. Řešením do budoucna je... Jo, končím. Dobrý, takže řešením je především odchod z Evropské unie a odchod z NATO. Protože Evropská unie nás vysává a dělá z nás otroky a NATO nás stáhne do cizích válek a životně ohrožuje. A obě tyto organizace nejsou nic jiného než slouhové globálních lichvářů ze Spojených států, z Bruselu a z Německa. Děkuji. Děkuji vám, že jste přišli.